připraví se Jarda Šárek. Jardo, co ta letošní sezóna v Kosicích? Mizérie. Už to víš, o jeden bod, ne? O jeden bod nám uteklo třetí ples. Kosicí chatu a máme tady Nestora Rally a autokrosu Geisel. Pojďte se na ten styl, bůček na bůček, točí s tím Sentimony paní. Takže panouškové, máme to tu? Je to tu. Bouze. Takže poples, Martina Velesalta, výborně!
A jak se říká, jsme na semru, je to břicho. To je ono, opět, ajaj. A bude houpaná, a nahoru, a dolů. Tam se sere Kempot, to je bobo, tohle to máme rádi, ukázka, Kempot, alias, co ty stejka, výborně, výborně. Jana Žálek, grande pilota, grande vítěz. Jardo Tajlí. Tak mrkneme dolů, je veden, měli tam být 36-37. Jeho čas činí v součtu 15:41:00. Na místě druhém, startovní číslo 2, Martin Kejzar. Jeho čas čistý 16. Místo třetí, startovní číslo 4. Výborně. Oktávka, výborně, ten vzal velice kaleden kuk. Místo čtvrté, startovní číslo 5. Na místě pátém, startovní číslo 6. A už jsem to. Už to šlo. Jsi to vypil. Ještě jarná šátku. Máme se chvíli. Martin první, druhý Gejza, třetí startovní číslo 4, čtvrtý startovní číslo 5. Já jsem zase na to jistil. Nejdeš mi ho tam? 1, 2, 3, 4, 5. Jo, startovní číslo 3, Jarda Šárek, ty jsi poslední, ty kuku jeden. Tak pojď taky tam. A čo, si fotěj. Takže ještě jednou gratuluju všem zúčastněným. Martine, gratuluju. Takže, když je tady všechny kluky mám, já jim po všem popřeju, gratuluju. Tak ty výgarůstu, výborně stará.